Centrem valašské rally je Valašské Meziříčí a jeho okolí. Jezdí se vždycky na jaře a trvá jenom 2 dny. Práce pořadatelů je ale celoroční. Najít kvalitní tratě a udržet si možnost na nich závodit znamená nikdy nekončící vyjednávání se zastupiteli obcí, ale taky se jejich obyvateli, které rally jednou za rok může omezit v jejich běžném životě. Štěstím pořadatelů Valašky jsou dobré vztahy se starostou Valašského Meziříčí Robertem Stržínkem a starosty zásadních obcí, jako jsou Lešná, Velká Lhota nebo Valašská Bystřice. Hlavou současné Valašky je bývalý soutěžák Jaromír Tomaštík. Se svým týmem už 3 roky pracuje na tom, aby byla valašská rally v kraji vnímána co nejpozitivněji a aby na ní lidé byli zase hrdí. Jedním z jeho projektů byla soutěž pro žáky 2., 4., 6. a 8. tříd základních škol Valašského Meziříčí ve znalostech pravidel silničního provozu se zvláštním zaměřením na cyklistiku. Nejlepší třídy ze všech ročníků vyhrály zajímavé školní výlety. Ta soutěž se setkala s poměrně velmi kladným ohlasem. Dokonce jsme v průběhu té soutěže vymysleli ještě 1 kategorii a nejúspěšnější žák, což byl šesták ze základní školy Šafaříkova, tak vlastně odstartoval celou valašskou rally jako odměnu za vítězství v této soutěži. V návaznosti na soutěž se na zámku Žerotínů konaly besedy pro všechny třídy s ukázkami hasičské techniky či postupu při poskytování první pomoci. Je ve městě znát rozdíl v přístupu organizátorů k veřejnosti? Zeptali jsme se Pavlíny Tydlačkové, která rally jezdí a zároveň ve Valašském Meziříčí žije. To 100%, jakože jo, proti, já nevím, 2 rokám zpátky nebo něco, že když to převzal nový ředitel a tak dále, tak to má úplně jiné grády. Už teďka pořádají se různé akce bezpečnostní a tak dále pro děti ve Valašském Meziříčí, jo, se soutěžema, odměnama, výletama a tak dále, což si myslím, že i pro ty děti je zajímavé a vůbec jako takto pro tu veřejnost, že se ta rally propaguje i takto. Nejenom, že prostě se něco děje a víkend jsou zavřeny cesty, ale že je tam i nějaká osvěta ohledně bezpečnosti. Takže to vnímám jako velké plus. Jaromíru Tomaštíkovi se podařilo navázat dobrou spolupráci s BESIBem a spolufinancuje neděli jako další otevírací den nově zrekonstruovaného dopravního hřiště. Téhleté věci jsme udělali poměrně, myslím si, zajímavou osvětu. Poprosili jsme posádky Valašské rally, které se zúčastnily vlastně před pátečním tréninkovým dnem na všech základních školách. Krátké besedy s žáky před vyučováním, když ty děti přišly do škol. Ty posádky tam byly v kombinézách, v podstatě vznikaly různé selfiečka, povídali si tam s dětma o bezpečnosti silničního provozu a tohle byla další taková věc, která se ukázala jako velmi kladná a já můžu moc poděkovat i jezdcům, že prostě tohleto pochopili a že jsou opravdu posádky, které chápou, že jestliže my chceme od těch obcí něco vzít, tak my jim taky něco musíme dát a musíme jim něco nabídnout. Toto je správná cesta. A dál? Na řadě jsou například seniori, ať už jde o dopravní osvětu nebo třeba jízdy zručnosti. Mezi viditelné výsledky Tomaštíkovy práce patří také znovu obnovení Valašského autosalonu. Jeho letošní 23. ročník se od toho předchozího docela lišil. Tak liší se hlavně 3letou přestávkou, protože 3 roky autosalon nebyl, my jsme se museli věnovat Valašce, takže jsme raději ubrali plyn, abychom nedělali 2 věci ne úplně pořádně, ale každou pořádně. A po 3 letech jsme se vlastně vrátili na plochy zimních stadionů, takže určitě tím a samozřejmě nějakou řadou novinek. Máme poprvé v historii, máme obytné vozy, součástí expozic, což je výborné. A máme tady elektrokola a elektrokoloběžky, takže za ty 3 roky se pár věcí stalo. Máme tady samozřejmě i nějaké hybridní automobily, takže to jsou asi takové ty největší změny za ty 3 roky. Ostatně elektrokolo bylo letos hlavní cenou soutěži, které se zúčastnili návštěvníci z celého širokého regionu.
Jak se navazovalo na přerušenou spolupráci s autosalony a vystavovateli? I po těch 3 letech, kdy jsme s nimi jednali, tak to bylo jako po roce, že ty vazby jsou, ta kvalita toho valašského autosalonu, musím říct, že je pravděpodobně dobrá, protože všichni okamžitě reagovali kladně a vlastně velmi rychle jsme byli domluveni a autosalon byl na světě. Pojďme nyní k samotné valašské rally. Bývala respektovanou soutěží, pak ale vypadla z kalendářů mistrovství republiky a v posledních 3 letech se pod novým vedením vrací zase na své původní pozici. No, já si myslím, že to je určitě plus a velký nový impuls tady k tomu závodění v těchto končinách. No, Jarda je bývalý závodník, takže ví, co my k tomu potřebujeme, jaké podmínky nastavit, aby to bylo super závod, a já si myslím, že letošní Valaška to potvrdila. Měl tam přímý přenos, což byla bomba na dnešní poměry, a teď se o to snaží ostatní v dalších závodech. Tak určitě pořadatelé udělali velký kus práce, nové úseky, co se jedou, nikdy jsme na nich nezávodili a jsou krásné, takže i zítra pasáže, takže určitě je to zajímavé. Rozhodně je to nesrovnatelné, musím pochválit pořadatele, protože našli krásné úseky, mají to dokonale zabezpečené a myslím si, že Valaška má našlapnuto parádním směrem. Byla moc hezká, moc náročná, fakt se mi líbila, až na tu městskou noční vložku, ta mi úplně nesedla a byl jsem tam trochu naštvaný, ale jinak to bylo fantastické. Ta se zase líbila nám. Přesně tak, splnila svůj účel určitě. Jelo se nám perfektně, musím poděkovat pořadatelům a všem fanouškům za podporu a pořadatelům především za nový úseky, protože ty fakt stály za to. Krásná slova. Závěrečné hodnocení ale přece jenom necháme na Jaromíru Tomaštíkovi. Jak si na tom stojí soutěž, které se po 3 roky snaží získat zpět bývalou slávu? Dá se říct, že jsme se dostali v rámci té organizace rally na jakousi kvalitu a teď už budeme jenom pilovat, abychom zdokonalovali ať už přímo ten závod, tak i to okolí toho závodu, jako jsou různé doprovodné programy a tak dále. Takže já můžu říct, že s odstupem času hodnotím Valašku velmi kladně, a když bude taková za rok 29. až 31. března 2019, protože termín už známe, tak budu absolutně spokojený. Těšíme se na Valašskou rally 2019. Jaromíru Tomaštíkovi přejeme hodně sil a zdaru v dalším zvelebování své soutěže a pořadatelům dalších rally i jiných motoristických podniků v Česku, aby se jim podařila podobně úspěšná cesta vzhůru, podobná té, po jaké nyní kráčí Valašská rally.